Čau lidi, moje jméno je Filip a vítám vás u nového videa ze hry Call of Duty 2. Chtěl jsem vám vynahradit ten minulý díl, že byl tak moc krátký, proto to začnu trošku dřív. Dáme pokračová veře. To už nám ukáže vítězství. Jaklí. Pokusím se to nějak napravovat. Start. Ne, tak se nám začala nová mise. Ridge City Hall, jo. Dobře, takže nějak tady máme zatím bejt a flákat se. To my umíme. Kvéčkem teda mě nemůžu. To se budu muset nějak nastavit, jestli bude. Jo, takže kropíka zatím nebudeme potřebovat. Pardon, bug. O, granát. Debil. Teď se to trochu seká, au. Tak, jdeme dál, pardon. A jsem ho zachodu. Tak vy jste ho zabili, dobře. Dobrý výbuch. Oh no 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 no. Aha. Moc pomoc pomoc ne ne ne. Kurňa. Tak jsme umřeli. Škoda. Dobrý. Můžu použít pušku. Skočíme se. Já mu furt rozumím Kostia. To je nějaký uchylný jméno. Ty žiješ. Přebijem. Proč mi furt říkaj Kostia? Já nesnaším uchylný jména. Run, bitch, run. Oh,
Teď jsem se trochu zakoukal. Ale v pohodě. Uj, kulomety. Fuj, granát, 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 granát. Chraň mě, kámo, chraň mě. Víš, já jsem pro tu misi důležitý. Mužíček. Jump, jump. Počkat, počkáme si. On žije. Why, what the hell? Si počkej. Jo, máme se dostat do té haly. Teď se skrčím. Proplazím se. Tady. Oh, fuck, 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 fuck. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Hele, domeček. Není. No jo, mě to, je tenhle ten domček povědomí. Jo, my pokračujeme naší stejný věc. Tady jsme to solili. Hy. No jo, to je ten domček. Schválně si to ten domček, kde vybouchla ta bomba. Jež, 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 pomoc, pomoc. Co tady převídu? Tak nic, jdeme, jdeme, jdeme. Ukážem naše sniperské schopnosti. Hop, hop. Tak něco, Vasílí. Jdeme, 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 jdeme. Schovám se. Trochu za vyregenerujem. Oh. Já ho trefil mezi. To ho mělo dát ze 100 životů. Ještě tu nejsem. Jdeme zase do City Hallu. Ježiš, ježiš. Oh, pomoc, pomoc. Přejdem. Se schovám. Tam aby někdo žil. Tak by bych mohl někoho říct. Zde nic. Dráte nám neubližují naštěstí. Au. Komunista, tudududu. To se vezmu jako za kropítko. Yep, bitch, jsem toho neměl. Co se schovat? Krýme se, krýme se. Vykoupit. Hmm.
Dobré. Reloading. Tak přijdem. Dám mu čas zazní i český slova. Což nevím proč, ale nebo se mi to zdá jenom. To máme asi jít. Open. Dobře, dáme si ještě continue. A víme, jak to skončí. Nechci zase ďábelsky krátký videa. A jsem rád, že jsme to prostě takhle rychle. Přičme i teď. Snůmní pr... Jo, kola. Fuck? Sakra, granát. Tak půjdeme. Fuck. Tak jo, to by to měli. O co ti chodí? No to se mnou nikde není. Bude potřeba zhafnout. Ještě ty. Dva? Já mu tak, aha. Na nic. Já nemám ty čtyřko. Nebo... Jo, tady jsou mý frendi. Čo frendi? Kurně, ty není sniper. Co, já mám být sniper? Kill enemy sniper. A kde je ten sniper? Sniper, sniper. A mi to ukazuje, že on... Něco nebo někdo je. Ježiš! Tak zasáhni, ale nevidím ho. On je hezky zamaskovaný. Se mu musí nechat. Já zkusím přejít nahoru. A zkusím, aby mě nezabil. Ah. Fuck. Já. Yeah. To, aby se mi ještě zukázala. Claire Building. Jako po to všeho je tady někdy schovaný. Dobře, já to zkusím nějak vyřešit. Hm. Já si mám granáty. Jo. Ó, děsný. Ale jako tohle si to sniperku si necháme. To bude sranda. Jenom zkusím, jak má hlasitost. Funkční tank, to se mi nelíbí. Není u něj.
No tak tam byl někde schovaný. Řekněte mi aspoň, kde je. To je něco. Juž! On mě vlastně viděl. Tajnce. Au! Tamhle. Sakra, protože to nevidím. V té budově, jasně. Jau! Aha, ono je jich tu víc. Já mi nehám. Takhle na mě asi nemůžu. Jo. Prohlídnem to. A schovali se vážně šikovně. Jo, takže stojí ze zahrad. Ha! Jo, já jsem Vasilij, no jo, až teď se to uvědomil, já dosti tíhu. Jo! Tohle mi chyběla. Ne, ale už toho necháme a vezmeme si zpátky naši zbraň. Tohle je naši zbraň. Přivím. Ale už je... Vezmeme si zpátky snajperku. Nic, dobrý. Jenom kdyby. To je za starou. Sergej, ten je tu taky. S kým upadla hlavička? Hele, snajperovací místečka. Páčí se, páčí. Tady máme jít. To já zůstanu chvilku. Když se bude hezký kempíč. Ale kam zdrhla ten zbytek? To ty si vleze do tanku. A byli přede mnou zkušený sníperem v bezpečí. To nevím, to zjistíme. Já nevím, co mám dělat. Zápra, já zkusím jít dolů. Jestli tomu nějak helpne. Vypadá to, že... Vypadá to ti. Jo, vím dál. Tenhle válečný zvuk se mi nelíbí. To radši vlezu nahoru. Jo, minimálně mám zničit.
A to byla hodba, co mě po. Vyndá se mi lampy. Tak mi povím, jestli to je. No. Au. Jako s tu sniperku jsme dali dobře. Jo, aha, a tak věřs. Vždycky nějaký těch týmky. Tak já budu sniperku. Jo, zopakuj, nebo. Neboj. Lidi, já tam skoro ani anglicky mluvit nebudu. Ježiš, tank? Jestli se mi to povede, tak sundám střelce, ale pochybuju. Ježiš! Safra mi umřeli. Ty jo, už jenom jeden. Ale oni jsem přijel. Tak, dobrý. Tak teď konců jsme si trochu vysolili. Jdeme. Už je to akčňák. Už to není pohádka pro moje děti. Ale ono je to spíš pozbuzující než akční. A to tak asi chtěli tenkrát udělat. V roce 1998, kdy tato hra vyšla, myslím. No to víte. Lidi se učí. Thank you.
Kurňa, kurňa, kurňa. Jo, zabil jsem střelce, to je dobře. Ježíš, ale furt jede. Jau! Musím tady dí. Vasilí, co mám? Nápoj máme. Říkal jsem, že jsem vydal jenom pití. Ještě jsem se opravoval. Dobrý. Tady se skrčím. Pardon. Kam jdeš? Já chci vyhrát. No jo, to byla hezká půl hodinka. Oh. Hezky, dokončili jsme ruskou kampaň. Oh. Tak, toto je dobrý. Takže dámy a pánové, pokud se vám video líbilo, dejte like, jestli se vám něco nezdálo, tak hoďte zprávu do popisku, já v klidu odpovím. Uvidíme se u dalšího videa, tak čau.